9 milionů korun bude město stát přístavba domu pro seniory v Nýtku, která přinese nové obytné i užitné prostory klientům tohoto zařízení sociálních služeb. Třinečtí seniori mohou od září využívat novou sociální službu. Dobrý den u nových zpráv z našeho města. Domov pro seniory v Nýtku, který provozují sociální služby města Třinec, rozšíří svou kapacitu. Stane se tak díky přístavbě, kterou město zahájilo v minulém týdnu. Kromě nových míst pro klienty tohoto zařízení se na nové prostory mohou těšit i stávající uživatelé. V současné době bydlí v domě pro seniory v Nýtku 44 klientů a další desítky zájemců o bydlení v něm tady mají v pořadníku. Z těchto důvodů a také z jiných se město rozhodlo přistavět budovu a částečně ji upravit tak, aby splňovala i bezpečnostní, i hygienické, i sociální požadavky. Při stavbě vzniknou nové větší pokoje, kde může být ubytováno dalších 10 uživatelů. Větší je potřebujeme proto, aby dobře sloužili osobám na invalidním vozíku nebo lidem upoutaným na lůžko, k jejíž ošetření potřebuje personál používat různé pomůcky a ty potřebují prostor. Z těchto stejných důvodů budou vystavěny i dvě větší prostorné koupelny, aby zase i s tím lůžkem nebo na vozíku tam mohli lidé pohodlně být ošetřeni. V přístavbě vznikne také větší společenská místnost, protože do té stávající se stěží vejde 10 až 15 klientů. Ti se zde rádi scházejí u kávy nebo při různých manuálních činnostech. V souvislosti s výstavbou nové části domova v Nýtku se přemístí i sklady prádla a vznikne i garáž pro služební vozidla. Pobyt klientů na zahradě zpříjemní i nová bezbariérová toaleta přístupná zvenku. To jedno z nejdůležitějších, proč jsme se do toho všeho pustili, je potřeba vybudovat nový výtah. Je tu jenom jeden, už starý a nestačí. Celá přístavba bude město stát 9 milionů korun. Zase tím zvyšujeme i počet bytů pro obyvatele Třince a řešíme tak právě ten nejpalčivější problém bydlení lidí, kteří už se o sebe nedokáží postarat, anebo potom i samozřejmě chystáme řešení pro lidi, kteří mohou bydlet ještě sami, ale potřebují malometrážní byty. Jak dlouho tady bydlíte v Nýtku? 4 roky a 3 měsíce. No a jak jste tady spokojeni momentálně? No jo, je to dobře. Investor slibuje, že výstavba další části domu pro seniory by se stávajících klientů měla dotknout co nejméně. Dokončena by měla být zhruba za rok. Na Štefánikově ulici v prostorách bývalé domovinky funguje od 1. září denní stacionář Jantar. Služba je určená lidem od 50 let, kteří trpí Alzheimerovou chorobou a různými typy demence. Je jako jistota, A jako aktivity, N jako nápomoc, T jako tolerance, A jako akceptace a R jako radost. Toto poselství v sobě nese název nové sociální služby Jantar, která je od září v provozu na Štefánikově ulici. Odborně vyškolený personál poskytuje klientům s různými typy demence pomoc se zajištěním osobních, zdravotních nebo volnočasových potřeb. Budeme zajišťovat sociálně terapeutické činnosti, aktivizační činnosti, budou se hrát společenské hry, poslech hudby, televize, budeme chodit na výstavy, pokud toho klienti budou schopni, do kina, vycházky různé, tak jak klienti budou mít zájem. Potřeba zřízení služby vzešla z podnětu veřejnosti, která zájem o péči o takto nemocné občany projevila prostřednictvím dotazníku sociálního odboru. Ta potřeba se pak osvědčila i v komunikaci s primářem psychologického oddělení tady v nemocnici, kdy dostali jsme od něho písemnou takovou zprávu, kolik lidí potřebuje takovou pomoc a že je vzrůstající tendence těchto lidí. Je dobře, kdy
když lidé s tímto onemocněním mají doma své zázemí, to znamená během dne tady přijdou mezi nás, ale je dobré, když mají to své doma. Velmi těžce si zvykají na nové prostředí a pro ně je tady toto varianta možná lepší než přímo umístění do domova se zvláštním režimem. Jantar je pro klienty otevřen každý pracovní den od 7 do 17 hodin. Mezi služby stacionáře patří i odvoz klientů z domova a zpět. Samozřejmostí je i snídaně, oběd a případná svačina. Sociální služby poskytované v Jantaru jsou placené. Hodina pobytu stojí 20 korun. K této částce se dále připočítávají náklady spojené například s odvozem. Sazba je 7 korun za kilometr. Kapacita zařízení je 12 osob. Aktuálně služeb využívá 7 lidí. Nové klienty je možné přihlásit na telefonním čísle 558 993 755 nebo 723 665 148. I na podzim se město neustále zvelebuje. Momentálně prochází rekonstrukcí několik městských domů, na kterých se vyměňují okna, mění se střecha nebo se objekty přestavují na bytové jednotky. V současné době město rekonstruuje objekty v ceně za více než 10 milionů korun. Celá částka jde z rozpočtu města. Jsou to oprava střechy tady na ulici Havličkově, dále se revitalizuje dům číslo popisné 190 na ulici Lidické, což je mimochodem nejspíš nejstarší dům v majetku města a pochází z roku 1897. Ten prochází celkovou rekonstrukci. Dále proběhla výměna oken na ulici Palackého, dále byla zrekonstruována střecha na ulici Míru na Kanadě na čísle popisném 62. Součástí rekonstrukcí bude taky u některých domů změna způsobu vytápění, to je konkrétně dům 190 na Lidické a pak dům na ulici Alešově, kde lidé ještě dosud topí gamatami na plyn. V plánu byla rekonstrukce balkónu na ulici Chopinově, ale do výběrového řízení se nepřihlásila žádná firma. Nyní se město chystá k dalšímu kolu výběrového řízení. Město ještě dále chystá rekonstrukci, to znamená rekonstrukci domů, které jsou v majetku města a je to předělávka na bytové domy. A to je Nebory 360, Líšťan 12 a byla již zahájena rekonstrukce domova Nýdek. Celkově by mělo v těchto objektech přibýt cirka 50-60 bytů, cílem je 100 bytů. Momentálně je k těmto objektům hotová projektová dokumentace a začíná se pracovat na stavebním a územním rozhodnutí. 19. bude vyhlášeno výběrové řízení na stavbu multifunkčního objektu v Karpentné v hodnotě cirka 6 milionů korun. Je to v místě Parčíku vedle základní školy. Více podrobností o jednotlivých projektech můžete nalézt na stránkách města. Všechny informace o veřejných zakázkách, jejichž hodnota je nad 500 tisíc korun, mohou si lidé najít na městských stránkách v sekci veřejné zakázky na takzvaném profilu zadavatele. Ale když si kliknou na veřejné zakázky, tak tam se už jim rozbalí menu a najdou všechny zakázky, včetně oslovených firem, cen, smluv o dílo a tak dále. Takže opravdu město Třinec zveřejňuje své zakázky tak, jak jim to ukládá zákon. I přes letošní deštivé počasí by měly být všechny projekty dokončeny podle plánu. V minulém týdnu se do Třince sjeli oceláři z 18 zemí světa od Argentiny až po Japonsko. Zúčastnili se 7. evropské konference se zaměřením na výrobu oceli za pomocí kyslíku. Třinecká kyslíkokonvertorová ocelárna byla spuštěna na začátku 80. let minulého století a od té doby železárny v technologii pokročily na špičkovou úroveň. I to byl jeden z důvodů, proč se Česká hutnická společnost rozhodla uspořádat další prestižní konferenci v našem hutnickém městě. Rozhodnutí uplynuly 4 roky. Když jsme s tím začínali, tak nám kolegové říkali, že jsme šílenci, protože konference 6. byla ve Stockholmu v roce 2011 a když porovnáme Třinec a Stockholm, tak se to srovnat nedá. Co se ale srovnat dá, je kvalita a technologie výroby oceli v Třinci a v Evropě, kde si třinecká huť nevede špatně. Určitě je srovnatelná, protože když už si jenom vememe, kolik se v Třinci na konvertorové ocelárně vyrábí značek oceli, tak je to srovnatelné se špičkovým evropskými hutěmi. Účastníci třídenní konference, kteří na nejrůznější témata diskutovali v celkem 9 sekcích, byli se zázemím spokojeni. Já si myslím, že jsou velice milé překvapení, protože to prostředí, ve kterém probíhá konference, úroveň hotelu Styl,
úroveň hotelu Vitality je na velmi vysoké úrovni a jsou překvapeni i z hlediska organizačního. Kromě odborných přednášek čekala návštěvníky i exkurze do Třinecké hutě a samozřejmě bohatý společenský program. Divadelní a filmový herec a velký milovník koní Václav Vidra se stal patronem hyporehabilitace na střední, základní a mateřské škole na Jablunkovské ulici. Hyporehabilitace je na škole jednou z metod komplexní péče ve speciální pedagogice. Škola uspořádala společně s občanským sdružením Ševal akci pro rodiče a žáky o hypoterapii. Už v loňském školním roce začal Ševal spolupracovat se školou. Žáci navštěvovali v Bystřici lekce hyporehabilitace. Ty lekce nám přinesly hodně užitku, protože jsme sami zaznamenali, že naše děti se sklidnily u koní, začali s nimi komunikovat a nejen to, začali se umět i o tyto koničky starat. To znamená, že se začal budovat vztah mezi zvířetem a dítětem, o který nám jde, protože tento vztah je velice důležitý pro jejich další život. Výhodou hyporehabilitace je její všestrannost. Cvičení s koněm se vždy uspůsobí klientovi, takže je vhodné pro všechny žáky školy. Jsou různé druhy postižení. Jsou lehčí postižení, třeba skoliozy, a jsou postižení těžší, jako jsou děti po dětských mozkových obrnách. Takže ten princip té rehabilitace potom je trošku odlišný. U té skoliozy je to jednodušší, tam může to dítě v uvozovkách jenom sedět na koni a jenom cvičit, protože ten kůň ho sám rovná, sám si ho rovná a sám rovná ta jeho záda. U těch těžších postižení tam je potřeba už, aby tam u toho byl odborný terapeut, aby to vedení té terapie bylo na odborné úrovni a ten terapeut už určuje speciální cviky a speciální průběh té terapie. Akci přijel podpořit i herec Václav Vidra. Ten je znám svou láskou ke koním a nekonvenčním názorům v péči o koně. Jakýkoliv kontakt s jakýmkoliv zvířetem je prospěšný pro člověka, pokud se snaží to zvíře vnímat. A kůň je navíc zvíře, na kterým se dá sedět a kterým se dá jezdit. A v tom je výjimečný. Navíc je to zvíře, který je obrovsky komunikativní. Pokud se naučí lidi, kteří se věnují hyporehabilitaci nebo kteří vlastně ji potřebují, tak pokud se naučí s tím zvířetem komunikovat, tak je to pro ně veliký krok dopředu. Václav Vidra žáky také poučil, jak by se měli o koně starat a vážit si jich za hypoterapii, protože zatímco si děti užívají kontakt se zvířetem, pro koně je to zaměstnání. Chci říct, že je hrozně potřeba pamatovat na to, aby ty koně, který tuhle práci dělají, protože pro ně je to práce, tak aby ve svým volným čase měli plnohodnotný koňský život. To znamená, žili ve stádě, byli šťastný a spokojený koně, protože jenom vlastně šťastný, vyrovnaný a zdravý kůň může sloužit k tomuhle účelu. Díky rodičům a sponzorům děti na školách na Jablunkovské ulici z loňského roku vědí, že nejkrásnější pohled na svět je z koňského hřbetu. Vedení školy teď doufá, že získají dostatek financí na to, aby mohli v hyporehabilitaci pokračovat i v letošním roce. Základní škola Petra Bezruče a přidružená mateřská škola zvou na oslavu 90. výročí založení školy. V pátek 26. září se od 16 hodin v sousedním domě dětí uskuteční akademie žáků školy a školky a od 17 do 19 hodin budou k návštěvě přístupné prostory školy. Magazín nabitý novými informacemi je u konce. Přeji vám hezký den a brzy opět na viděnou.